Zdravím diváky, dnes jsme si do studia Fotbal pozvali brankáře londýnské Chmelzí a naší reprezentace Petra z Čech. Vítám tě, Petře, ve studiu. Zdravím, děkuji za uvítání. Tak jak hodnotíš letošní Euro? No tak letošní Euro, no, je to slavota, jde to dolů, ale je to jedno, já beru Libry. Petře, diváky by zajímalo, proč nosíš tuto helmu? Bylo to jednou při tréninku, byla to ošklivá nehoda, mí kolegové, mí spoluhráči na mě vyslali pár kousků. Od té doby, co mám přilbu, tak je to cajk. Petře, v posledních zápasech Chmelzí si chytil velice těžkou penaltu. No, penalta to byla opravdu těžká, ale soupeře jsem přečet a penaltu jsem chytil. A to je z pozice brankáře velmi důležité, nemyslíš? Já jsem s tím soupeřem byl včera na pivu a domluvili jsme se. Aha, tak je vidět, že jsi velmi dobrý reprezentant. Děkuji. Tak já bych chtěl poděkovat Petrovi z Čech za návštěvu našeho studia. Petře, děkuji. Já děkuji za Jdeme pozvání. se na to.